Budu hrát variantu nacistický Grónsko, což se hraje trošku jinak a představuje to trošku něco jiného. Já jsem, nejsem lovec, ale jsem voják, jsou to vojáci na lyžích, který chodí lovit a tak podobně. Tady je vysvětlený ten příběh, přesně podle kterého to je, ale to si vysvětlovat nebudeme, od toho tady nejsem. Jsem tady od toho, abych hrál. Tady mám teda nějaký základní pravidla, na který nechci úplně zapomenout, takže asi si to tady nechám otevřený, uvidím. Občas, abych do toho kouknul. Cílem hry jsou ale dvě podmínky na výhru. A to je, že musím, tady jsou tři věci, co můžu udělat, a dvě z nich musím splnit, abych vyhrál. A je to ještě na 8 událostí, takže je to kratší, takže těžší. Takže buď může být vítězství moderního Grónska, a to znamená, že potřebuju dva vynálezy nebo dvě dovezený zboží. Mít vyložený. Což je celkem v pohodě, bych řekl. To dovezený zboží si můžu koupit za mrožovinu. Tady stojí dvě mrožoviny, ale můžu to kombinovat i s železem. Takže za tohle, to, co tady mám, si můžu koupit jednu dovezenou věc. Potom je tady vítězství s americkou intervencí. To splním, když dokončím hru a v novém světě bude 6 nebo víc mých vojáků. A třetí věc, vítězství s porážkou nacistů. Pokud nacistům dojde energie, vyklidí ostrov i kryolitový důl. Tohle to jsou nacisti, to je jejich energie. A já jim to můžu decimovat. A pokud se s tím dostanu na nulu, tak splním tuhletu podmínku, kterou pravděpodobně nikdy nesplním, protože je to těžký. Tohle je bahenní ruda a tam ty nacisti těžejí každý kolo podle mě. To tady není úplně jasně napsaný. To je kryolitový důl. A u toho je akorát napsaný, že hlavní starostí nacistů je kryolitový důl. Každé kolo v němž neuspějete při lovu v biomu s bahenní železnou rudou, obdrží nacisté se společné zásoby 4 disky energie. Takže oni dostanou 4 disky pokaždý, když já tady neuspěju. Ale už tady není napsáno, pokud já tam vůbec nejsem, tak tam nemůžu uspět. Tak jestli se to počítá i tak, ale podle mě se to počítá každý kolo. Oni tady prostě každý kolo těžejí. A když já tam netěžím, ať už jsem tam šel, nebo jsem tam vůbec nešel, tak vždycky vytěžejí 4 disky. Takže oni bagrujou tady hrozně moc. A to se nedá vystřílet v jednom hráči, podle mě. No a potom tady jsou nějaký různý modifikace, ale ty teďka číst nebudu, protože podle mě je to zbytečný tady 4 hodiny mluvit a pak 5 minut hrát. Takže vybral jsem si červený, severaný jen tak. Mám tady biskupa, u toho jsem si dal takhle 2. To znamená, že když hodím 2, tak jim ukradnu jednu energii nacistům, ale to se tady nějak vysvětluje. Někde. Komando? Ne. Jsem to tady někde viděl. Tenhle ten biskup se tady modlí a když hodím 2, tady, komando. Aha, když mám biskupa, tak je připravím o 1 disk energie. No. Není tady vysvětleno jak, ale asi se tak modlím, až mu ho ztratěj. Bůh zasáhne asi. A ještě tady mám jako připomínku 3-6, tady kde budu házet. Všechny hody, co hodím ještě navíc 3-6, tak mě vraždějí, jako kdyby to byly vražedné kostky 3-6. A koukám, že tady nikde nejsou žádný vražedné kostky. Až tady teda. No taky mám. Pro jistotu tady. A ještě tenhle ten alfa lovec, voják, samec, teďka hází automaticky 2. A začíná se na chladné straně, takže mi je tady úplně k ničemu. Takže já jdu na to. Cílem teda, já vím, že tady to už nezvládnu, tohle vyvraždit. Takže já se musím zaměřit na ty dvě další podmínky. A to je mít tady hodně víc než 6 lidí, nebo 6 a víc. A ty dva vynálezy, ty dvě věci. Do začátku tady mám dceru, to nepředstavuje dceru, ale je to město, nebo osada, nebo co. Vojáci na lyžích.
vesnice ovládaná nacisty. A pokud je ovládaná nacisty, tak já ji nemůžu používat tu schopnost, takže je mi tady úplně k ničemu. Musel by mi nějaký jiný hráč se s ní oženit. Pak už by tu vesnici zbavil nacistů, jenže mě to tady nikdo nemá šanci toho zbavit, takže já asi tu schopnost prostě nevyužiju ve hře jednoho hráče. A vybral jsem si tady kozu, která mi každý kolo bude dávat zadarmo jednou lovce, nebo vojáka, nebo dítě. To je všechno to samé. Takže událost. A tady se první událost vyhodnocuje, takže co tady máme. Dlouhé zimy, malé doby ledové. Přijíždějí obchodníci z USA, tohle jsou. Teďka ty události, když je tam loď. Decimace, pokud mám 12 a plus lidí, což nemám. Ochlazování se tady mění na oteplování, což mám. Takže se otepluje a z této strany. Takže tohle se šoupne sem, to je dobrý, to potřebuju. Ještě bych potřeboval, aby se oteplilo jednou, abych tam mohl dát tu rudu a mohl tam možná, i když já tam asi vůbec nepůjdu, ať si těžejí nacisti. Ale tady bych mohl dát toho alfu a on tady bude mít vždycky jeden úspěch tady. Takže to by mohl se tady rozmnožit vlastně sám. Jenže oni musí házet i ty druhý a budou umírat. No nic, no. A dál musím zaplatit energii za každého stařešinu. Ne, těch mám 6. Ale tady, jako u těch Matron, u té verze Saga o dcerách, to není o tolik o té energii. Já tu energii můžu všechno zahodit. Protože nepotřebuji úplně nutně tamhle dávat ty stařešiny tolik. No, ještě je tady pravidlo o potřebu co největší limit karet do ruky. To mi potom pomůže na konci. Takže kováře rozhodně nezabiju. Mořeplavce taky nezabiju. Tady ten je tady zbytečný, takže jeden. Druhý vikingský náčelník. Vikingský. Další věc, co jsem se naučil až teď, že se nepíše nebo nečte vikingský, ale vikingský. Ne, vikingský, bez toho písmena. Vikingský. Vikingská loď, vikingský náčelník. Přijde mi to takový trošku divný, ale asi to bude pravda. Kováře si teda nechám biskupa, ten jim bude krást, úplně zbytečný, ale jo. Tamhle to zabraňuje decimaci, takže zbytek asi. No, že bych toho biskupa taky zahodil, pomůže mi k něčemu. A stejně nemůže nic dělat. Jo, a začínám na monoteistické straně a nemůžu se dostat na druhou. Já si toho biskupa nechám a tím něco aspoň kradu, jen tak, když už. No, takže to jsou 2, 3, 4, 5, 6. No, tak jedna energie mi zbyde. Snad vydělám. Dám si to sem třeba. Takže to byla událost a přinesla mi dovezená kuše. Krádež zvířata mi pomůže, anebo lov na suchu. Trojka bude jednička. Lov na suchu, to by se tady mohlo hodit, takže já si to beru. Zároveň je to jeden kousek z toho, co mám splnit. A teďka jdu přidělovat k Kampurulovi, takže tenhle ten zbytečnej, toho pošlu, protože mořeplavce mám, takže ho pošlu sem. Asi jo, ten tam bude házet automaticky dvojky. A potom tady mám ještě 5 lidí. Já jsem doma kde? Na červeným, tady dole. Takže tady mám pomoc v lovu na suchu. To by mi pomohlo tady mládě tuleně Grunského, ten přidává 2 lovce. A tady musím házet dvojky, no. Takže to abych poslal všechny na jednu věc, protože. A nebo ne? Pokud to opravdu chci, tak na jednu věc, no. A trojky, takže dvojky, trojky musím hodit. Tak já to rozdělím asi, ono je to o náhodě. A tady to chce jeden úspěch, tohle dá 2 lidi, tohle dá 2 lidi. Takže já bych to udělal asi.
Potřebuju ty lovce hodně. Co já vlastně potřebuju? Tamhle se potřebuju množit. A potom potřebuju ty dvě věci, takže já potřebuji jenom tak jako přežít. Já nepotřebuji tady úplně blbnout. Potřebuji si vydělat mrožovinu a železo, abych si mohl koupit další věc. A nebo tamhle nějakou ulovit. Třeba ten zpevněný luk. Tam nemůžu. Mám jenom jedno moře plavce. To už jsem vyplejtval. Takže věc si nemůžu vzít. Můžu si vzít nějaký zvíře. Tady zvíře by mi... Já si zvíře ani nechci. Tenhle pes by mi přihazoval trojku. Tady mám automatický úspěch za trojku, takže to vůbec nechci. Tenhle by mi dával lovce a sáně. Jako dobrý, no, ale... To já vlastně jaký nepotřebuju. Na tu bahenní rudu bych mohl, že bych jim to tady ukradl, ale to tam nehodím dva úspěchy, to je moc zlý. No takže co, sakra. Ale zase by mi to vydělalo to železo. Mrožovinu dá mi tady něco, nedá nic. Takže buď bych tady dva úspěchy nehodím. Když mám pět, to zase není tak blbý. Ne, dvě dvojky nemůžu v životě hodit, to je nesmysl. Takže musím jít někam, kde je jeden úspěch. A to je tady, anebo tady, a to dává dva lovce. Takže asi... A to můžu rozdělit, protože to je vlastně úplně jedno. To je stejná šance. Akorát, když půjdu třema sem a dvěma sem, tak na to můžu maximálně vydělat. Kdybych šel všema na jedno a hodil jeden úspěch, tak mám dva lidi. A když jdu na dva a hodím někde jeden úspěch, tak mám taky dva lidi. Ale mám šanci na čtyři. Takže takhle to udělám. No, takže já jdu třeba házet, nebo tady neházím, tady už mám dvojku, takže úspěch. To znamená, že se mi tam jeden narodil. To je dobrý, že to šlo hned tady na tu teplou stranu. Jinak bych byl tady k ničemu, tenhle ten. A čtyři energie. Já si zase vemu zpátky. Teďka půjdu tady na to mládě. Tři, zabijí mě trojka, šestka. A když hodím dvojku, seberu nacistů. Jedna, jedna, šest. Takže jeden mi umře a mám dva úspěchy. Jeden mi umře. Úspěch mám a dostávám dva nový. Hodil jsem dva stejný, takže bych si ho mohl vzít jako trofej, což je mi úplně jedno asi tady v té variantě. Protože tady se na trofeje vůbec nehraje, takže to si vůbec brát nemusím, akorát bych se okradl o jedno lovení. Možnost lovení. Dvojku jsem nehodil, nic dalšího se tady asi neděje. 4-3, trojka mě zavraždí. Tamhle je rybolov, sakra, na to nic nemám. No tak to je blbé, protože já tady nic neulovím. Ne, domů jdu, už jsem ho chtěl zabít. Protože mám stejný počet a nic se vlastně nestalo. Zajímavý. To ale znamená, že lov, že já jsem tady neměl úspěšný lov. Neměl jsem tady žádný lov. Takže oni dostávají 4 disky. 4 energie. Tady je sice hodně, jenže oni to za chvíli všechno vysosají. A já už si nebudu mít z čeho brát. No, takže to by bylo tohle. Potom domácí zvířata. Tady se mi narodí jedno dítě. Zadarmo. A následuju akce stařešinu, to asi nic. Tady se zvířata vykládají rovnou. Tak jenom kdybych ulovil věc, tak tu potom musím zaplatit a vyložit. No, takže můžu jít na další událost. Ještě v tom lovu jsou tady nějaké věci, které tady můžu dělat. Ale to asi řešit nebudu. Že jsou tady zlí ty nacisti, že trojky šestky mě zabíjejí, to už tady máme. Pak je tady komando, to je ten biskup. Pravidlo střeliva, že můžu zaplatit železo, ale to nikdy nebudu mít, si myslím. Takže i dvojky, trojky připravějí nacisty o disky. No to je vlastně všechno. Takže já jdu na další událost. Nemůžu lovit na vodě. Vadí mi to. Tady je voda.
A to je všechno. Takže jenom tamhle tam nechci si asi harpuna. Decimace mám proti tomu tady stařešinu, takže nic. A oteplování, bahení ruda je do tepla. Teď už bych na ní mohl lovit. Na jedničky by to už to asi bylo lepší. Tohle můžu zahodit. Ale já nevím, nebudu to asi pokoušet, protože tady to vyvraždit. To bych tam musel každý kolo. A to by neznamenalo, že jim je ubírám, to by znamenalo jenom, že oni je nedostávají. Já bych je musel zabít tady dvojkou a pak platit železo, abych je dostával ještě tím, že tady udělám pravidlo střeliva, dvojky, trojky, že jim to budou brát. Jenže ty trojky mě zároveň i zabíjejí, takže to podle mě úplně vůbec pro jednoho nejde tohle, takže já je tady nechám bagrovat. A můžu přidělovat. Takže tady se mi oteplo železo na jeden úspěch. To chci, protože já chci, až mi přivezou nějakou věc, tak si chci koupit, abych měl tu jednu podmínku splněnou. A pak už se budu jenom množit. Tak asi jo. Takže já tam pošlu 5 lidí. Počkej, to není doma. To není doma, sakra. Co to je tohle? To tady nemá být vůbec, tenhle. Severní řada. Zrada. Musíme vyměnit. No tak tam jiný zvíře tam přišlo. Čekáte, co tam bylo. Sop východogrónský a přišel tam sop západogrónský. Úplně stejný. Úplně to samý tam je. Akorát, že pro správnou řadu. A jmenuje se to trošku jinak a je to dokonce stejný zvíře. Sop. No, takže, co jsem to tady řešil? Já jsem chtěl tam pro železo, potřeboval bych ale dvě, to mi tady. Ale to je cizí řada, já se tam nemůžu na dvě. Počíc, jak to vydělám? No nijak. Jeden mořeplavec, sakra. Takže já musím vzít ty 4. Moment. Já to pošlu ty 4 sem, místo tamhle. Protože, když budu mít úspěch, tak dostanu jednu mrožovinu. Pak ho rovnou a můžu ho zahodit a za to dostanu 2 mrožoviny. Takže 3. To by šlo. Ale musím hodit 2 stejné hodnoty. A tyhle ty 2 můžu poslat někam domů, do domácí řady, zase třeba sem. Na jeden úspěch bych tady zkoušel něco. Abych měl 2 lidi, jo, to bych mohl. Takže asi takhle. Jak mi to nejde od ruky, teda. Takže začnu se na Marklandu. Jeden hází 5, zabíjí 3, 6, ta tam zabíjí i normálně, takže nic a 5 nic. Ale alfalovec dostává, hází 2, takže to je úspěch, takže já se tady množím a zase 4 energie, dokud ještě tady v zásobě jsou. Ale já už můžu mít jenom 3. Tak já mám maximum. Nacisti maximum nemají. Potom hodím tady za to mládě. 2, 5. Úspěch. 2 je úspěch, 5 je nic. Ale 2 ničím beru nacistům. Takže 2 lidi se mi tady narodějí a to je všechno. A teď tamhle nahoře, to je to nejdůležitější. Tam potřebuji 1 úspěch, 1 2. Co to je? To je lov na suchu a na suchu tady mám, takže i 3. 2, 3. 3 je taky úspěch. Protože mám kuši. Wow. To není dobrý. Teď mám sice 3 úspěchy, ale ty 3 mě zabíjejí. Dobře, takže úspěch mám. Mám dokonce 2 stejný, takže jsem všechno vyšlo. Akorát mi 2 umřeli. To je horší trošku. 2 umřeli, jdu domů, ale beru si to, ulovil jsem to. A za to, že jsem měl úspěch, takže dostávám rožovinu. Mohl bych si to hned vyložit a mohl bych přehazovat 5, když lovím na suchu. Hmm.
No, to je sice hezký, dokonce tam něco i k tomu lovu na suchu je. Ale já potřebuju nakupovat tu věc, která mi tady pravděpodobně někdy přijde. Takže já si to rovnou vyložím. Ne, já to zahodím. Když vám to zvíře ani nepotřebuje krmit. No, tak koukám, tady nepotřebuje žádný tamhle ten pižmoňo. Ne, já to zahodím a dostanu dvě mrožoviny. Takže já to zahozuju, dostávám dvě mrožoviny. A teď můžu kupovat, dobrý. Tamhle přijde něco novýho. Medvěd lední, ten dává dva lovce jednu mrožovinu. A to je konec teda lovu. A nacisti dostávají čtyři energie, pořád těžejí v tom dole. Domácí zvířata vyřeším, to koza mi přinese jedno dítě. Potom akce stařešinu mohl bych někoho přiřadit. A k ničemu, akorát až bude decimace, tak bych je tam odsaď mohl brát, no. Zase bych snížil šanci na tu decimaci, že se mi tady nějak množí lidi. Já asi zaplatím dva. Tyhle ty dva chybějící tam radši dám. Já se tady nechci moc rozšoupnout, protože jak se moc rozmnožím, tak to není dobrý. Pak mě všechno decimuje. No a můžeme jít na další událost. Tak rozšíření planktonu, hodná karta. Všechny úspěšné lovy v jižních biomech přidávají dítě a energie. Asi to sem dám, abych to měl na očích. A můžu přidělit lovce. Počkat, ono mi to něco přivezlo. Jo, to je ta nevolnice. Ale je to taky věc. To není věc, nevolnice. Ženská není věc. Ale je to i, je to věc, jako typ věc. Otrok. No tak já si koupím. Dobře, koupím si nevolnici za dvě mrožoviny. Tak události si dám sem. A když budu lovit tady dole, tak bych dostal tady bonus, jestli si na něj vzpomenu. A takže já už nepotřebuju tohleto dělat. Takže teďka potřebuji se tamhle jenom rozmnožit a přežít do konce. To by mělo být jednoduchý. Jenže ono mě to tam vyvraždí. Co kdybych radši šel ještě i sem? Ne. Jak já to udělám? Já tam budu muset cpát víc a víc lidí. A ono se to potom otočí a bude to zase zlý. No, takže já asi si tady ještě zkusím nalovit. Nevím. Tady se nikde nedá nic získávat, sakra. Mám ještě získat lidi, nebo tam nějaký přicpat. A ještě tady zkusím získat lidi, i když jsem si je dal teďka sem, no. Takže já pošlu čtyři sem. Jsem doma, takže tam můžu. Ještě můžu někam odjet mořeplavcem na druhou stranu, abych tam šel jedním. Tam půjdu dvouma, to rozdělím zase. A nepůjdu ani nikam, já půjdu tady lovit tu nelétavou alku. Takže tady zase začnu v Marklandu. Dvojku tam mám a dvě dvojky tam mám. Takže nacistům seberu dva disky. A šestka mě zabije a narodím se. A zároveň dostanu čtyři energie, takže jenom dvě, protože už jsem na maximum. Tak. Takže tady se nerodím, tak tam budu muset potom přicpat nějaký lidi. Tady hodím těma třema. Třebu jeden úspěch, takže jednu dvojku. Co to je? Jsem na suchu, takže dvojku, trojku potřebuju. To jsou úspěchy. Ano, a šestka mě zabíjí zase. Ale furt jsem na tom vydělal. Jednoho mi zabila šestka. Mám jedna, dva.
to znamená úspěchy, a dostal jsem dva lovce nový. A tamhle dvě. By to možná škala. Málo kol na to je, abych je zbavil. Ježiš, šestka, dvojka, ale úspěch dobrý. Takže jeden umřel zase. Přijde domů a dva nový. Takže jsem se úspěšně trošku rozmnožil. Teď se bojím události. Zvířata, koza přinese jedno dítě a teďka se bojím, že přijde decimace. To bude zlý. Nepřišla. Moda bobřích kožešin. Přidělení alfy do nového světa. Já ho tam nemůžu přidělit, protože on už tam je. Okamžitě bych získal mrožovinu, kterou už ani nepotřebuju. Na jihu odchází alka, sakra. A byla dobrá. Tam má číslo 0. Přichází tuleň obecný. Vydělávala dvě děti. Tuleň vydělává jenom jedno a energii. A pak musím zaplatit energii nebo stařešinu za každý zvíře. Domestikovaný to nemám. Takže neplatím nic. Doufám, že se neplatí i za tohle. Za to se asi platí. Já se asi podívám tady do pravidel někam. Kde bych to mohl najít? To bude událost. A tady máme úbytek energie stařešinu. Událost, jejíž součástí je symbol úbytku. To znamená ta DD. Znamená... Ne, to D. No prostě úbytek, tady ten červený, ostnatý věc. Rozsah takové toho úbytku je počet vašich karet D nebo stařešinu, jaký je symbol na kartě. Takže ne, smůla. Tady to není karta D, tohle je karta D. Sice je to taky zvíře, ale tohle je domestikovaný a tohle je nějaký domácí asi. To tam nemá D. Tak nic nebude. A něco mi přivezli. A hele, a sakra, tak to jsem nedomyslel. Dovezená kniha, zvýšilo by mi to ruku o jedna. A tady moment, já jsem ještě lovil v tom spodním biomu, takže jsem si samozřejmě zapomněl dát ten bonus za minulou událost. Tohle si nedám, toho mám maximum, takže jednoho člověka. No, bohužel si to nemůžu koupit, já mám jenom jednu mrožovinu, potřeboval bych dvě. Tak to je škoda. Tak já jdu přidělovat. Takže teďka už opravdu nepotřebuji nic kupovat, když i tato, to zvýšení ruky, druhý zvýšení ruky tam asi nebude. Ale mohl bych si vlastně sem dát víc kovářů a zvýšit si to víckrát. A nebo to funguje jenom jednou, sakra. Když tady mám prostě nějakýho stařešinu, tak je to plus 1. A když tam mám 4, tak je to plus 4? Taky nevím. A asi to nezjistím. No, můžu se zkusit na to podívat. A akce stařešinu to nebude. Nebo bude? Akce stařešinu to nebude. To jsou prostě stařešinové. Tak to nevím, kde mám najít teda. Stařešinové. Vymírání stařešinu. To nechci. To je furt událost. Povýšení na stařešinu, je tam natrvalo. Na pozici označenou 4 tečkami můžete umístit více stařešinu. No jasně, to vím. No ale to znamená, že tu vlastnost mám víckrát nebo ne? Tak asi ne. Po zaplacení energie můžu přesunout na stařešinu a hned jsou aktivní i jeho schopnosti.
Tak já nevím. Na druhou stranu jsem někde slyšel nebo čet, asi jsem to nečet, že když tady mám třeba jednoho mořeplavce, tak ho můžu použít jednou. A když ho mám dvakrát, tak ho můžu použít dvakrát. To znamená, že kováře vlastně použiju taky dvakrát a mám tam dvakrát plus jedna. Takže to by dávalo smysl. Takže já tam pošlu dva. Dva kováře. Navíc. Takže už mám limit v ruce 3. A já tam pošlu ještě jednoho. 4 maximum. No. Dobře, teď jsem to vymyslel určitě dobře. Takže co teďka? Můžeme přidělovat. Tamhle, že bych to měl doplnit, jsem si říkal. Ještě tady hodně událostí. Tak já tam přeplavu mořeplavcem, ať je tady o jednoho víc, ať se tady trošku víc snažej. A s tímhle, že bych šel něco tady ulovit v té jižní řadě. Já tady vlastně už nic moc nepotřebuji. Co když bych se, mě furt láká je tady okrást o tu rudu. Doufám, že jsem jim naposled přidal ty 4. Mají jich tady nějak málo, se mi zdá. Možná jsem jim je nepřidal, takže bych se tady zbytečně snažil. No. Tak já půjdu. No vlastně tím nic asi neskazím, když půjdu sem. Protože tady se budu množit automaticky. Druhou podmínku už mám splněnou. Taky tady budu umírat. A tady teda můžu zkoušet jim to tady ničit. Hlavně oni si tam nebudou přidávat. A dvojkama to budu ničit. Získám železo a pak budu moc jim to brát víc. Zkusím to. A sakra, mě tady docházejí lidi, já se nemám kam množit. No nevadí, já tady stejně začnu někde umírat, všude. Tak jdem na to. Takže tady mám 2 a 3 lovci hážou. A potřeboval jsem, vlastně jsem nic nepotřeboval, nechtěl jsem 3-6 a 2 by byla dobrá. Nic z toho nepadlo, takže v pohodě. Takže úspěch, takže jeden, co tady byl, se tady rodí. Dostávám 4 energie, takže 3. A tady potřebuji 2 úspěchy, 2, 3, 4, 5. Ale už tady jsou úspěšní 1, 2. Takže by to takový problém být neměl. Je to kladivo, to jsem tady někde viděl. Kladivo 4 můžu přehazovat, kovář. To by mě taky zajímalo, když můžu přehazovat. No ale asi ne při jednom hodu, to můžu si určit, že tady chci přehazovat, tamhle a pak ještě 2 někde. Takže si to určuju, samozřejmě. Tak co tady máme, co 4 můžu přehodit, 4 mi nevadí, nic mi nedává, nic a žádná mi ani nepadla. 2 úspěchy. Dobrý, 6, 3 mě zabíjí. 6 mě zabila. Což dokonce i vlastně možná chci, protože tu tady potřebuju. 2 jim ukradla, protože mám biskupa. 1 energii. No a já jsem tady uspěl, takže jsem získal 1 železo, ale ztratil jsem 1 energii. Nebo stařešinu. Nějaký nebezpečný tam. Ale oni nezískávají teď ty 4. Tak dobrý, můžu pokračovat. Domácí zvířata, to se mi narodí tenhle ten člověk, sakra, to jsem nechtěl, já ho potřebuji tam, tak já ho tam můžu šoupnout mořeplavcem. Akce stařešinu nechci nic dělat, takže můžeme jít na další událost. A decimace, teď to začne. A jo, to je Halejova kometa, moje oblíbená. Takže 9, 2, 4, 5, jich mám, takže nic. Ale musím si hodit 2 kostkama a zabít 2 stařešiny. 5, 6.
O co jsem přišel? O mořeplavce, přesně to, co jsem potřeboval. Aha. 5-6, jo, to není k tomu nic dobrý. Zaplatit za každého stařečního energii. Ježišmarja, jich mám moc. S tím jsem nějak nepočítal. Jsem se tady moc rozmnožil a teď za ně musím platit. 2, 4, 5, 6, 7. A sakra. Asi ty kováře trochu pročistím. Ale to já nechci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Takže hotovo. A můžu přidělovat, a nebo ještě sem je můžu zase naházet zpátky. Teď už jich tady mám dost mrtvých. Energii nepotřebuji na nic jiného, takže já si tady zase zaplatím 1 a šoupnu se mořeplavce, toho potřebuju. Na konci potřebuji taky co nejvíc těch stařešinů tady, to je taky dobrá věc, to mi tam nějak pomáhá potom. Ale zatím si to takhle nechám. Ale jo, a kometa mi nic nepřinesla, ne? No, ani nic asi nechci, ale můžu si koupit jednu věc. Ale teďka pozor. Teďka já můžu zaplatit to železo, pravidlo střeliva. Když zaplatím, tak za každou hozenou dvojku a trojku je připravím o tu jejich energii. Takže já půjdu všema zase sem. Protože nic jiného moc nepotřebuju. Tamhle to ještě nechám svýmu osudu. Zaplatím to železo. Takže stane se boj zuřivějším. A teď to bude horší. Zatím teda začnu teda tím, když jsem to už zaplatil. To znamená, že dvojky, trojky budou krást energii. Počkej, to není moc výhodný, když dvojky je kradou stejně, když mám biskupa. No tak aspoň trojky, jo. Kolik jich mám? 5. Takže trojka, šestka mě vraždí. 1 trojka tam je, takže 1 mě zavraždilo. Takže tím jsem vyřešil vraždy. Pak jsou tam úspěchy 3 dokonce. Takže to je úspěšný. A dvojka, trojka zbí. Jo, 3 dvojky dokonce. Hezky, 1, 2, 3, 4. Takže já jim kradu 4 energie. To jsem se rozšoup. Zase na druhou stranu, kdyby místo těch trojek padly třeba 6, tak by to se mnou nevypadalo dobře. Takže já jdu domů. Beru si 1 železo, jsem viděl z té kamen bahení rudy. A musím zaplatit 1 energii. A s tou energií bude problém. Teďka tady musím mít úspěch, aby mi zase tady doplnila. Teda, vlastně úspěch tam mám, tam můžu akorát maximálně umřít, když se mi špatně hodí. Takže 4 hodím, 1 dvojku už tam mám. Jsem si mohl taky zaplatit zase železo, abych to, jim to tady trochu vyčistil. Abych jim vyčistil 1, což ji vyčistím stejně, ale to je lepší tady, kde mám víc lidí, a tady víc nemám. Nevadí. No to jsem měl zaplatit. Takže já mám 2 dvojky. Já jsem za tu dvojku, za toho alfu asi tady nesnižoval tu jejich energii. Takže teďka jo. 1 dvojka, 2 dvojka. Takže 2 energie dolů. No jo, nacisti už toho moc nemají. Takže to byl úspěch, co mi tady umřelo. Umřelo mi 3, 6... Nic, jo, tomu nechci věřit. Vypadá to, že no, že jo? Protože mě se tam narodil člověk. Už jich tam mám 6. 4 energie dostanu. Tentokrát opravdu, jo. A jak je to podmínka? Gronských kultur. 2 vynálezy to mám. 6. Alespoň se 6 kmenovými příslušníky v Novém světě. Úplně přesně jsem nenašel v pravidlech, jestli ten alfa lovec je taky kmenový příslušník, když je to alfa, ale asi jo, když patří do toho kmene. Ale nikde není psáno, že je to kmeno, že to je kmenový příslušník, nebo jak se to jmenuje tady. K tomu říkají.
Kmenový příslušník, no. Všude píšou, tohle jsou kmenoví příslušníci a tohle je alfalovec. A podle mě dohromady všichni jsou to kmenoví příslušníci. A z nich je jeden alfalovec. Takže nacisti nic nedostávají, protože jsem měl úspěch. Domácí zvířata mi narodí tohleto. Akce stařešinu. Ty můžu udělat vždycky pozdějiš, ale no já mám málo lidí, takže nic nebudu dělat. Ani mě to neohrozí na decimaci, bych řekl. Takže další událost. Něco se tu děje. Muslimové ovládají Středomoří. Za Narvala mořského získám železo místo... Jsem tady někde viděl, ne? Asi ne? Místo mrožoviny. Což mě ale nezajímá, já se tady soustředím na těžení rudy. Kradení nacistům. Ale musím si hodit jednou kostkou a jeden stařešina mi umře. 4 nebo 5, to by se mi líbilo. 2. Biskup, ten, co jim tam krát. Co tady máme dál v severu? Se objevuje treska ledová. Takže ten má 2, ten asi půjde pryč. Co to bylo? Pižmoň. Takový hezký zrovna. Přijde tam taková mrcha. Ale mě nezajímá. Přivezlo mi to něco, dovezený meč. Únos zvířat by mi to pomohlo. To vůbec dělat nebudu. To můžu taky zahodit. A můžu jít rovnou na lov. Ale ještě bych tady asi... Já budu stejně platit tohle, takže... Ten mi bude k ničemu. Akorát bych přišel o jednoho lovce. Dobře, takže ne. Takže já jdu zase těžit. Tady se to už omezuje jenom na to těžení. A nic jiného nemusím dělat. Zatím teda. To tak vypadá. Akorát, že oni mi tady furt umírají. A já za chvíli nebudu mít z čeho. No, to je taky pravda. Takže já zase zaplatím železo, abych měl pořádný střelivo tady. Zatím se mi dařilo neumírat, tak to celkem šlo. Takže i když nemám biskupa, tak 2, 3 jim žerou energii. 3 je tam 1, tam mě zavraždí. Takže 3, nejdřív provedu vraždy. 6 žádná. A 2, 3 jim krade. No jo, a teď teda, když hodím tamhle, ježišmarja, tak jim to neukradnu, jsem si toho biskupa tam měl dát aspoň. Abych měl zase o jednu míň tady. No se to ještě zkomplikuje, no. Kolik je tady ještě? Už jenom 2? To už asi nestínujem to ukrást. Tak co je s těma úspěchama? Úspěch jsem 1 hodil, já potřebuji 2. Já jsem se tam nedostal. Já nemám úspěch. Kladivo můžu přehodit 4. Kterou jsem hodil, hele. Tak já ještě přehodím 4. Ne! Mě to zabilo. Dalšího člověka. A sakra. No jo. Tak nacisty asi neporazím. Se mi tak zdá. No, 1 úspěch, potřebuji 2. No, smůla. On to tam povraždilo. Ještě dobrovolně jsem se tam pokoušel o opakovaný útok. A povraždilo mě to ještě víc. Takže tady mám 2. Dám si stranou. Pak tady mám 5. Já už nechci. Já tady chci jenom bejt. Nechci vůbec tady lovit. Ale musím. 3, 6 nechci. Nechci. Oni tam jsou. 2. 3. 3 mi umřou. Ježíš, já to prohraju ještě. No, 3 bych jim sebral. Ale teďka nemůžu. 3 mi umřou. A 1 se mi narodí, takže 2 zahodím. Ježíši Maria. Tak před chvíli jsem si s tím myslel, že vyhraju. A teď už si myslím, že prohraju. No a protože já jsem tady neuspěl, tak nacisti zase těžej. 4. Domácí zvířata, tam se mi narodí 1. A to jenom díky koze, kdybych tohle neměl, tohle zvíře, tak jsem tady už dávno. Aj. Ale teďka budu muset dělat něco jiného. No. Takže událost.
Počkat. Já furt tady beru akce stařešinu, že si je tam mám dávat, ale ty si tam můžu dát, kdy chci. Akce stařešinu je vyložení karty z ruky, což tady vůbec nemám. Takže je událost. Sokolníkovo výkupné. Na jižní straně přichází Čepcol. Tohle je dvojka, to je nejmenší norský pes. Čepcol je dobrý, ten dává dvě děti a jednu energii, jenže tady lovit za dvojky to nejde. Měl by se oteplovat, teď se vůbec neotepluje. V tomto kole je získáte za raroha 3 mrožoviny. To nepotřebuju. Potřebuji železo, abych to už asi je vzdaný tohle. Nepotřebuji vlastně nic. Tak a ještě si hodím tady na smrt nějakého stařešiny. 6. Je, on tam znovu je, takže už tam zase není. No, něco mi přivezli, já si to stejně nemůžu koupit, takže kroužková zbroj. Stejně bylo na nic. No a teďka jsem tady nějaký vymrtvený. Sakra, jak se tohle mohlo stát? Teď to bylo tak hezký. Už jsem si myslel, že mě nic nemůže ohrozit, sakra. Kolik to? 1, sakra. Co já budu dělat? Sem už těžit nejdu. Už není šance. Před chvílí to ještě šance byla, ale teď už ne. Tohle si nic nekoupím. Já budu muset jít někam něco lovit. Já bych mohl sem poslat 2 lidi. Pak kdyby tam byl úspěch, aby to bylo dobrý. Ale zase je větší šance, že tam bude neúspěch. Takže asi bych tam již tak měl poslat až příště. Příště. Nechám to na příště. Ale co teďka? Tady zase jiný mládě budu lovit. Asi to chce jeden úspěch. Asi sem půjdu se všema. Počkej, já jsem říkal, že můžu vlastně chodit navíc. Tady trojka je úspěch, takže já půjdu ještě i sem. Tady je taky jeden úspěch. Tůleň obecný. A půjdu ještě sem, takhle. Zajímavá taktika. Sám sebe udivuju. Tak já jdu na to, no. Takže tamhle nahoře to vyřeším. Tam mám tu dvojku, já si sem radši zase dám. A už jenom 3 lovci. Prosím vás, nevražděte 3-6, ne. Neházejte 3-6, to i normálně by mě to vraždilo. Protože je to tak zlý, to mělo být hodnější, ne? Si nepamatuju, že to bylo tak zlý. 3-6, jeden mi umřel. Ale mám úspěch, takže jeden se zase narodil, takže se nic nezměnilo. 4 energie. 1, 2, 3. Víc nemůžu. No a teď můžu jít tady na ty moje pokusy. Takže. Vemu to odsaď. 1, 5. Není žádný úspěch, potřebuji dvojku. Ale mám kuši, takže i trojka by mi dala úspěch, ale tu jsem taky nehodil. Takže aspoň mě to nezabilo. Musím to brát takhle. Tady 1 kostka. Lov na moři, na to nic nemám. 6. To mě zabilo. A tamhle rybolov, na to taky nic nemám. 2 úspěch. Dostal jsem jednoho. No, takže jsem tady akorát riskoval, ale nic jsem neudělal. Dobře. Takže můžeme pokračovat tím, že nacisti si tady zase vytěžili 4 další energie. Domácí zvíře mi narodí jednoho lovce. A můžu jít na poslední událost. Tady je nemoc pro žlutý a zelený. To já naštěstí nejsem, protože tady se to řeší. To by byl hned konec hry, závěrečná blesková Goebbelsova válka. To je ale stejně zajímavý, že kdybych si tuhle kartu
a byl tam já, červený. Vzal jako první, tak je hned konec hry. To nemám šanci ani vyhrát. Umřou mi dva stařešinové. 2-3. No samozřejmě to, co tam je. A decimace, pokud mám 10+, to nemám. Tak, tady něco přišlo. Sluneční kámen. Chránilo by mě to před bouří, což už mě nepotřebuje před ničím chránit. No a horší je, že teďka mám poslední šanci splnit tamhle tu druhou podmínku. Takže já tam musím poslat 2 lidi a doufat, že bude, že je to tam nevyvraždí, což je určitě vyvraždí. Takže já tam posílám 2 lidi. Počkat, to se neplatí. Já nemám mořeplavce, takže mořeplavce nejdřív musím vyrobit. Tak. Mořeplavec tam veme 2 lidi, za to se neplatí, říkám. No a potom tady mám ještě 2 lidi, s kterými bych tady mohl blbnout úplně zbytečně, ale já si je radši povýším za 2 na stařešiny. Tady za kováře. Abych to měl na konci lepší. Takže takhle. Tady teda mám hozenou 2 a 5 obyčejných lovců. Se tady vyvraždějí. Jednu vraždící kostku hodit můžu, protože to se mi narodí. Jedna mě vyvraždila. 3-6. Dobrý. Ono se zadařilo. Takže jeden mi umřel, ale jeden se mi narodil. Potom dostanu 4. Takže dostanu 3. Energie. A takže 3-6 tady nevidím. Jenom 1-6 jsem vyřešil, takže dobrý. Takže já jsem to splnil. Ohoho. Takže já můžu pokračovat na další část, což je domácí zvíře. Vyrobí mi tady jedno dítě. Tak, a to je konec hry. A teďka. Splnil? Ne, to není ještě. No je to vlastně konec hry. Ale ještě nevím, jestli jsem vyhrál. Takže nastává Goebbelsova propagandistická blesková válka. Musím hodit tolika kostkami. Kolik máte ve hře neprovdaných dcer? To je vesnic stále okupovaných nacisty, což je 1. Takže 1 kostkou musím hodit. 2. Podívejte se na nejtěžší hodnotu. 2. Pokud je vyšší než váš maximální počet karet v ruce, tak kapitulujete před nacisty a jste vyřazeni ze hry. Jenže já mám 3. A takže to není vyšší. Což mi vlastně přijde, teď kdybych hrál s více dcerama, s někým jiným, tak budu mít vlastně větší šanci vyhrát. Nekapitulovat. Když hodím více kostkama a vyberu si tu nejnižší. Tady hodím 1 a nemůžu si vybrat nic. Což je ale taky stejně nějaký divný. Kolik máte ve hře neprovdaných dcer? Takže když bych měl 3 neprovdaný, takže by to bylo furt obsazený, tak bych měl větší výběr, vybrat si tu nižší kostku. Ale když je osvobodím, tak budu mít menší šanci na to vyhrát. No to je nějaký divný, nějaký obrácený, ne? No nevadí. Takže nejsem vyřazený ze hry. Každý stařešina ve vaší barvě přítomný na vaší hráčské desce zvyšuje váš maximální počet karet o 1. No, takže ještě ke všemu, nejenom, že tady mám 3, ale teďka mám ještě 3 stařešiny, takže to je 6, 7, 8. Takže jsem ani nemohl prohrát tohleto. To je taky nějaký divný, ale podle mě jo. Takže já jsem nekapituloval, ale kdyby se to stalo, tak všichni prohrajou, i kdybych hrál s víc lidma.
No takže teďka je konec hry. A já jsem splnil podmínku, že mám dvě věci. Dva vynálezy nebo dvě dovezené zboží. Sice jedno zboží je tady ženská, ale pořád je to typ I. Takže je to jako věc. A potom mám 6 nebo víc lidí v novém světě. Což jsem taky splnil. Takže dvě podmínky k vítězství ze 3 jsem splnil, takže jsem vyhrál. Třetí jsem nesplnil, to je, že bych tady nacistům sebral všechnu energii. O což jsem se taky chvíli snažil, ale pak už to nešlo. A myslím si, že kdybych měl někoho jiného, respektive kdybych tady neměl tohle zvíře, který mi tady zadarmo každý kolo dávalo novýho lovce, tak bych se o tohle to ani nemohl pokusit. A nejspíš by mě to... Nejspíš podle mě je lepší se na to úplně vykašlat. Snažit se tady namnožit ty lidi. Tyhle ty dvě věci jakž takž občas chodí, ani je nemusím lovit. I když taky bych mohl. Ale zase, když je vykládám, tak potřebuji na to taky železo. Takže jenom ušetřit další dvě platidla, abych si mohl tu druhou koupit. Na první mám od začátku. No a takhle to dohrát, protože tady toho se zbavit, to nevím teda. Tohle vlastně chodí samo a jenom si tady někde vydělám ty platidla. Ale před chvílí mě to tady docela povraždilo, takže už jsem si říkal, že to asi nedám, protože jsem to tady měl najednou vyčištěný. I tamhle. A tady bych nehodil ten úspěch, respektive jednu smrt jenom, tak bych to taky nedal. No. Že by mi tam poumírali. Takže tady se ani moc neotepovalo. Jenom dvakrát. A na začátku to bylo taky dobrý. Protože kdyby to bylo až teď na konci, tak já bych tady všude jenom musel házet. A počkat. Já jsem tady to dělal stejně blbě. Tady se má lovit za jedničku. No, já jsem tady lovil za dvojku, ne? A to myslím není zas takový problém. Když se to máme ve finále, je důležitý, že ten alfalovec hází dvojky. To má vliv. Ale potom, jestli tady všude lovím za dvojky, jenom za dvojky, anebo jenom za jedničky, tak to už podle mě vliv žádný nemá. To je prostě jedno číslo na kostce. Ale správně se tady má lovit za jedničky a tady za jedničky a dvojky. Takže i když jsem tady lovil pravděpodobně někdy jenom za dvojky, tak to nemá na nic vliv. No takže asi dobrý, no. Takže jsem vyhrál. Tak jo. Předpokládám, že tuhle variantu, no, asi už hrát nebudu. Když teďka to bylo docela lehký, nebo lehký, no, jak říkám, málem jsem umřel. Tahle koza dost pomáhá, kdybych si vzal někoho jinýho. Ten by ji neměl. Bylo by to určitě těžší. Ale zase zelený má rovnou tady ty lidi nějaký, takže o to je to zase lehčí. A pak jsou tam další, kteří tam nic takového nemají. A kor, když se nestane tady to dvakrát oteplení a ta bahenní ruda bude furt tady, tak to už vůbec nemá smysl na ní chodit a snažit se jim tady to ukrást. Oni pak vysosají všechny ty energie, co jsou v zásobě a další už nejsou. A člověk pak už si nemůže ani vydělat, i kdybych potřeboval normálně žít a nechat je na pokoji, tak oni to tam vyžerou. A já když to všechno utratím, oni to zase vyžerou a já pak chci někde vydělat energii a nebudu moct, protože oni už budou mít všechno. Takže tohle, když se stane, tak pak už jsem v čudu, i když s nima nebojuju. Proto je dobrý aspoň mít toho biskupa, který tak mimochodem jim to krade občas zase zpátky, že aspoň něco si potom můžu vydělat. No, takže zase příště.